Tak jsme tady všichni? Jo, jsme. Tak já si to zkontroluji, jo? Alma, Frida, Sam, ty. Jo, jsme tady všichni. Můžeš se podívat, prosím tě, dozadu a říct mi, kdo tam sedí. Kdo by tam asi seděl? No právě, kdo tam sedí, mi řekni. No sedí tam Golem. Golem? Já to tušil. Můžete mi to nějak vysvětlit? Pátko! No jako například, proč je tady Golem, nemá být náhodou na půdě staronové synagogy? Máma! No a proč je teda tady? Protože potřebuje nějakou změnu. Pořád tam jenom chrní. A je tam sám. Tak jsme ho vzali na výlet. To je fajn, ale co když budou Židé v nebezpečí? Co když ho budou potřebovat? Dneska odpoledne. A proč by se zrovna dneska odpoledne mělo něco jim stát? Hele, nikdy nevíš, nikdy. Hele, já myslím, že dneska odpoledne ho nebudou potřebovat. No. A Golem se aspoň dostane na čerstvý vzduch. Jo, děti ho tam vrátí zpátky. Že jo? Jo, vrátíme, prosím. Dobře, ale dejte mi na něj pozor, ano? Jo, máme, máme, jede s námi. Golem jede na výlet, Golem jede na výlet, hurá! Děcka dobrý, Golem jede na výlet, ale ne tak nahlas. Nemusí to každý vědět. Sedněte si, rozdejte kinedrily a jeden, jo? Ale šoupni mi taky jeden, to zas bude výlet. Nechceš bonbon? Tak bonbon, no. Dobrý. A tady jsme přímo před synagogou v Březnici. Ano, hezky opravenou synagogou v Březnici. To jo, no, je pěkná. A jak už je to dlouho? No, tak to vám hned povím. Synagoga byla postavena v letech 1725 až 1726 v pozdně barokním až klasicistním slohu. Sloužila jako modlitebna z galerii pro ženy, bývala v ní i jednotřídka a byt pro správce Šámese. Synagoga stojí v centru bývalého geta Lokšany. A to se nachází vedle Březnického náměstí, se kterým jej spojuje úzký průchod. Geto tvořilo původně 24 barokních domů a jako zázrakem se dochovalo 22 z nich, včetně rabínského domu a Poperova paláce. Kdo byl Poper, nějaký král? No co, když měl palác? Král to nebyl, ale byl to tehdejší známý podnikatel Joachim Poper. Aha. Po druhé světové válce využívali synagogu jen jako sklad místního stavebního podniku.
Až roku 1995 byla synagoga vrácena židovské obci v Praze a mohlo se začít s opravou. Její záchranu se podařilo dokončit hlavně díky projektu 10 hvězd. Pojďte sem. Nikdo tu je? Jako by se tam někdo modlil. Počkej. No jo, to je divný. Modlitby se tady naposled konaly někdy ve 30. letech 20. století. Otevři. Já, snad ty ne. Já. Kluci, otevřete. Proč my? Ať otevře golem. Goleme, otevři. Pojďte, děti, pojďte, pojďte. Pojďte, děti, pojďte. Díky, goleme. Dobrý den. Ticho, nerušit. A koho? Vždy tu nikdo není. To máš pravdu. Skoro nikdo z místní židovské komunity válku nepřežil. A kdo to tam mluví? Asi jsme na chvíli poživili vzpomínku na ty, co sem dříve chodili a slavili tady svátky. No a jejich hlasy jsou tady ukryty na zdi pod omítkou. Tak to zkusíme, jo? Přiložte ruce. A my jsme sem přijeli také proto, abychom zde oslavili jeden ze tří poutních svátků, a to svátek Šavuot. A to je pravda, jsou dokonce tři důvody, proč si připomíná tento svátek. A jaký je ten první? No? První svátek sklizně, Chag HaKacir. Lidé přicházeli do chrámu a přinášeli první plody své úrody. Správně. A tady máte první obrázek. Hm? Tyjo, to je dlouhá fronta. A co to nesou, Hugo? Sedm plodů země izraelské. Pšenice, ječmen. Víno, fíky, granátová jablka. Olivy a dát. Ano, ano, a to je zkrátka oslava probuzení půdy a země. A taky se zdobil z synagogy zelenými větvičkami a květinami. A jo, a na to jsme zapomněli. Yeah. To je krása! To pomoci!
Tak a budeme pokračovat. A tady máme druhý obrázek. A kdo mi teď poví, co si ještě připomínáme o svátku Šabrůn? Já, čteme si z knihy Rut. Výborně. A o kom si čteme? O Rut přece. Výborně, to by mě ale vůbec nenapadlo. A Bene, ale teď těžší otázka. Koho to byla prababička? Krále Davida. Výborně, on to ví. A pozor, ještě tady máme něco. Podívejte. Ukaž to. No tak to je celý příběh o Rut ze země Moabské. No kdo to sem dál? Já ne. Goleme? Já taky ne. No to jsou věci. No tak, tak pojďte, zopakujeme si to, ano? Kde je začátek? No. Tady. Tady. V Judeji nastal hlad a tak Elimelech s Noemi a jejich syny odcházejí do úrodnější země Moabské. Noemi muž však brzy na to zemřel. Její synové se později oženili s moabskými dívkami Orpou a Rut. Když tam bydleli asi 10 let, onemocněli také oba její synové, Maloch a Kilion, a zemřeli. Ubohé Noemi zůstaly jen její hodné snachy, Orpa a Rut. Když se Noemi dozvěděla, že v její zemi už je lépe, že její země je opět úrodná, vydala se zpátky domů. Její snacha Rut se rozhodla, že půjde s ní. Všeho se vzdala a přijala židovskou víru. Rut začala pracovat na poli a také pečovala o Noemi. Sbírala na poli klásky. A teď ty. A tam si jí všiml Boaz, kterému pole patřilo. Oba v sobě našli zalíbení a byla svatba. A po svatbě se jim narodil syn Obed a ten, když dorostl, měl syna jménem Jišaj. A ten byl později otcem krále Davida. Svátek Šavuot má i duchovní význam, protože je svátkem darování Tóry. Tady máme třetí obrázek. Co pak na něm je? Darování desatera na hoře Sinaj. Přesně tak. A podle biblické legendy vystoupil Mojžíš na horu Sinaj v roce 1491 před občanským letopočtem. A proč zrovna na horu Sinaj? Vždyť není ani zas tak vysoká a kolem ní je všude jenom samá poušť. No a kterou horu bys navrhoval? Třeba tuhle, horu Hermon. Hora Hermon se nachází na severní hranici Izraele. Říká se, že když chtěli Židé přejít Rudé moře, hora Hermon se lehla do moře a udělala jim hráz, aby mohli přejít. Nebo hora Karmel je také v severním Izraeli, leží na pevnině i na moři. Je symbolem krásy a božího požehnání. Ještě hora Tabor je v oblasti Galilei. Tu jedinou prý viděl Noé při potopě světa.
Ale máte smůlu. Bůh si vybral horu Sinaj. Přesně tak. A právě tahle hora na Sinajském poloostrově byla vybrána jako místo darování Tóry. Ale taky se jí říká Oreb, což můžeme přeložit jako suchá, prostá, pustá, vyprahlá. Možná právě proto byla vybrána, abychom mysleli na to, že s povyšováním se a pýchou to daleko nedotáhneme ani v životě. A ještě méně ve studiu. Že nás možná čeká mnoho překážek a úsilí, pokud chceme něčeho dosáhnout, ale stojí to za to. A desatero, zákony Boží, jsou tím nejlepším morálním kodexem a možná i jakýmsi návodem, jak žít. Vypadá, že jsme si o svátku Šavuot už řekli všechno. Tak pojedeme, ne? No jo, a s kým? Kde jsou všichni? No jo. Kde je Golem? Tam. Co tam děláte? Golema a jde mu to? To tak to chci vidět. Podívej, koleme, tohle je začátek abecedy. Ale ve
golem stále! Výborně! A teď štír golem. Ema má mísu, táta má maso. A teď ty. Ema má mísu. Táta má maso. Výborně. Táta. Kdo je můj táta? Nevím, asi nemáš tátu, čti dál. Máma peče placky. Má kolem mámu? Má? Má kolem mámu? No já myslím, že asi taky nemá. Ale rabi Levi ti dal jméno goleme, jmenuji se Josef. Je, ty jsi Josef. A ty jsi moje táta máma. Ne, já jsem tvoje kamarádka. Já taky, já taky, já taky. Učme se ale, písmenka musí znát. Tak, co řekneme na rozloučenou? Chaksameach! Chaksameach! Hezké svátky! Šalom! A jedeme! Thank you.
Děcka, vystupujeme! Co je? Co se děje? Proč nejdete? Co je? No tak vystupujeme! Máte všechno? Ne, tak úplně. Co ti chybí? Nemůžeme najít ten šem od golema. Já to tušil, že se něco stane. No jo, ale toho nebudeme moc oživit. No právě! A dívali jste se po cedadla? Jo, no. Já to tušil, že se něco stane. Však ono někdo oživí. No nějaký šem se najde, ne? No doufejme, no. No nic, no. Prostě musíme ho tam nějak donést. Tak musíme, no. Dej mi tohle, klobouk. Výborně. Já si to prostě venku oblíknu a vnesu ho na tu půdu. Jo? Tak jdeme. Jdeme, jo? Děti. A ta... Bra golem devuk hachomer vetigzar zedim hevel torfe Izrael. Hele, co mám? Kdyby Židé potřebovali pomoc. Jasně, dám si ho pod polštář. To ne, radši do nějaký krabičky. Nebo do chuplíku. Nebo do košálku. A nebo... Co? Už nevím. Nebojte, já ho někam schovám.